Další startující tým je Lotyšsko, za které reprezentují číslo 251 Ludvika Kostecká a Kira. Startovní číslo 208, reprezentant Chile José Miguel Hadler Darcy. Plemeno Pembroke Welsh Corgi. To my víme. Startovní číslo 208, José Miguel Hadler a Darcy. And we are following equipes which are not bringing an elimination from the first round. Francisca de Valle a Jane.